Также, everybody, я сам Фитал, видите у меня дальше видео, тентукрат за Red Watch Dogs, а я у себя тут выбрал цель, samozřejmě не пойдем на главной миссии, потому что, что бы это было за Let's Play от Фитала, если бы мы перед этим сплодили все ведущие миссии, которые можем, так, я бы тут достаточно рад за nějaký повоз, Jenomže já nemám dost velkou reputaci, abych si mohl vzít od někoho, kdo v tom autě zrovna sedí, takže to budeme muset udělat trošku jinak. A co nás dneska čeká? Dneska nás čekají CTOS věže a CTOS základny. Doufejme, že jich stihneme co nejvíc, protože jich je tady dost a já bych vážně chtěl, aby jsme je měli všechny, dřív než začneme plnit hlavní misi, protože nám to potom docela usnadní život. Ono všeobecně, když napřed splníte všechny vedlejší mise, tak potom ty hlavní mise jsou neuvěřitelně jedné. Když na druhou stranu, když neplníte vůbec ty vedlejší mise, tak ty hlavní mise potom můžou být neuvěřitelně složitý. A jo, ještě tady jedna věc. Pokud umíte řídit, tak jsou ty mise taky neuvěřitelně jednoduchý. Na druhou stranu, já řídit neumím. Respektive v reálu mi to docela jde. V reálu jsem, řekl bych, docela hodně dobrý řidič, ale bohužel. Jo, teďkon jsem musel nabourat, já chci tu motorku, dej mi motorku, dej mi motorku, dej sem tu motorku, to je moje motorka. Ta motorka to jenom nevěděla, že je moje, jinak my si můžeme objednat auto, mohli jsme to zkusit třeba v příštím let's play, až zase budeme potřebovat nějaký povoz. V příštím díle tím myslím samozřejmě. Tak, každopádně, co nás tady čeká? Tady nás čeká 800 metrů ještě. Jo, a já jsem teď špatně zahnul. To zní velice, velice zajímavě. Tak, počkej, tak já z toho zkusím dostat jinak. Ale tudy to očividně nepůjde. Tak jo, tak pojedem prostě po té modrý čáře, já se si to teďka nevšímám, protože jsem tak nějak intuitivně jel za tím obrázkem na minimapě. Ale bohužel to tady úplně nefunguje. Myslím si, že v reálu bych asi z té motorky spadnul. Au. Reputace snížená, to jsem zrovna potřeba. Jinak to bude taky náplň jedný tý naší ty. Ne, já momentálně ale nechci žádný úkol pro fixery, protože jak víte z minulých dílů, tak vždycky jsme šli plnit tu věž CTOS a vždycky prostě úkol pro fixery a tady je tohle, tady je tamhle to, tady je tohle to. Takže ne, tentokrát pojedeme prostě rovně. A prostě se budeme snažit plnit úplně všechno, protože znáte Fitala, Fitalo musí mít všechno na 100%. Tohle to si pamatuju. Tohle to si pamatuju, to je fakt špatný. Najděte strážného s přístupovým kódem. Já tenhle ten CTO ve svěž nemám rád. Vím, že jsem jí plnil asi na 150krát, takže. Děkuji. Budeme se to snažit zase splnit silent. Oh, sakra. Já se takhle schovám, co mi na to. A já se jako zapomněl, čím se lepím na tu zajít. C-čkem? Jo, C-čkem. Ne, mně stačí se kryt tady. Tak, hele. Okejnice, ano. Ne, kam to jdeš, kámo? Tak jo, tak ještě jednou. Ale tamhle je kamera. To je dobře. Jo, když tady jsou ty kamery jenom takhle. Takhle hloupě. Tak, ty máš kameru. Jo, máš kameru. Dobrý. Tak já tě sem takhle přilákám. Tak, běž se tam hezky podívat. Podívej se tam. A teďkon se podívej ještě zpátky, prosím. No, běž odsud. Not my problem. Not your problem. To je hezký, no. Ne! Já tam budu muset fakt dojít, ne? Jo, jasně, teď já jsem neměl ten přístupový kód.
Této se asi pomohu momentálně. Tak, ještě jednou. Kamera, šup. Tak, teďka už to budeme moc konečně hacknout, já jsem ti zapomněl, že já přepotřebuji přístupový kód. Tak a jsme tam, výborně. Tak, kam se potřebujeme dostat? Potřebujeme se dostat odsud, potřebujeme se dostat tady někde, jo. OK, takže, tady kvěčko, tady tohle, ano, takhle, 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 ne, dobře, tak to zkusíme takhle. Tak, OK. Takže takhle to prý musí být. Jo, přesně tak, ale přesně jinak, přesně takhle, výborně, whatever. Fakt mě to nezajímá, chlapče. Tak, výborně, jsme tam. Tak, je tady zase něco takového nějakého zajímavého. Ano, tady se dá něco hacknout, výborně. Máme nějaký obrazový záznam, jako vždycky. Ouch. Vážně? Strejdo, co pak to děláš? Ne, to není baletek. Vážně? Co to bylo? How much of this data is CTOS collecting? Where's it stored? Dobře, co je tohle? Obrazový záznam. To někdo si dal vážně práci, aby naprogramoval takovýhle věci, jo. Vážně? Ne, díky, tu pusu si můžeš nechat. Wow. Hey you, I'm gonna kiss you. Vážně? To zní velice zajímavě. Tak, tady tohleto hackerem a momentálně jsme si zpřístupnili další část města. A jako nás budou čekat ty minivěže. Jsou tři samozřejmě nějak jinak. A teďka potřebujeme odsud odejít. Ne, ne, už nás neuvidíš, kámo. Děkuji, děkuji, ještě bych mohl zavřít, ale to nevím, jak se dělá, takže to nebudu dělat. Tady bych měl mít někde motorku, prosím. Ano, tady mám motorku. Opusťte oblast. To nebude zase tak těžký, protože po mně nikdo nepátrá, jako. Jenom bych si ještě plést tlačítka místo Ečka, nemačka Dčko. Tak, tentokrát to nebylo ani tak složitý, ono to bude tím, že jsem věděl, co mám dělat. A hlavně já se tam doma snažím prostřílet, ale střílet fakt je dobrý nápad, to je pod duchu a ještě policisti a tak dále. A získali jsme pod dovednosti, ale já ho nebudu takhle rozdělovat. Tak, každopádně, máme tady nějaký věci, které potřebujeme obsadit, tahle je nejblíž, takže jdeme rovnou tam. A myslím si, že se na to rovnou můžeme vrhnout, protože když se na to nevrhneme, tak ano, zaznamenám zlečit výborně. To pak budeme dělat, pak budu potřebovat reputaci, ale... Ale ne teď, prostě ne teď, hřepa počká. Ano, vidíte, to je deformace z MMORPG, protože tam prostě hřepa na denním pořád. Tak. U ní. Sorry lidi, já vím, že se sem s motorkou nejezdí, asi to má i svoje důvody, ale já momentálně teďka potřebuju slézt tady z motorky a zjistit, jak se dá dostat na tu věž. To neřeš, to jo. Neřeš nějaký koma, nějaký kanáry. A neboj. Tak tudy prej ne. Tak to zkusíme tudy. Jo, k tomuhle se přesně hodí ta motorka. A já bych skoro řekl, že budeme muset vyjet až tady nahoru, takže já tady otevřu dveře, zase slušně zavřu, aby se nikdo jiný nejezdil. Ne, říkám, že zavřu. Tak, děkuji.
Měli byste mi být vděční, že to parkoviště už je zase hlídaný, teda pokud se nepřijede někdo jiný, kdo má takový hacky jako já. To by byly slušný hacky, kdyby bylo někdy. Tak oni to asi někdo umí, takže je ve přetechnizovaném světě, ale tak jako znáte to. Tak, a teď. Co to je tady to? Tady se někdo snažil... Ouch. Ne, někdo se snažil udělat přesně to, co já, jako. Au, myslím si, že tohle by mě tak trošku zabilo. No, jestli pořádně se protáhni a pojďme si to ještě jednou. Tak, říkám, že zavřu dveře. Tak, hodně. A tentokrát pojedeme jinou stranou, aby to nebylo tak nutný, protože minule jsme šli tamtou, tak tentokrát pojedeme tudy. Tak, děkuji. Děkuji. Tak, kde pak máme naší věž CTOS? A naše věž CTOS bude tady. Ano. Tak, OK, takže potřebujeme se dostat tamhle. To by mohlo být tudy. Tak to zkusíme. A ne, to ne, tak to musíme oběhnout, možná se na to mám vzít ještě tu motorku, aby to bylo rychlejší, jo, tak to je jedno. Tak, každopádně. Jo, takhle by to mohlo fungovat, že? Auč. Aby to možná líp fungovalo z tohohle patra, ale tak jako, co už. Začínecký konvoj, to je taky velká sranda, no. Tak, sem chci, děkuji. Profiler mi říká, že budu muset použít bezpečnostní kameru tady. Aha. OK. Tak tohle nebude ta správná bezpečnostní kamera. A tady je další kamera, výborně, dobrý den. Tady je další kamera, dobrý den. Tady je další kamera, dobrý den. A bankovní účet, kde je bankovní účet, děkuji. $500 jenom, no, to si nějaký manažer nebo co. Nějaká další kamera, která by šla využít. Tak tam prý budu muset jako trošku popojít. Protože ty kamery tady jsou tak trošku k ničemu. Tak, děkuji. O, tady to je, výborně, dobrý den. Aha, ono to stačilo vzít tudy, jestli. Vždyť proč ne? O, ale no tak. Kamera, výborně, ano, mám kameru. A tohle potřebuji odemknout, děkuji. Děkuji, a máme tady další, tentokrát mini věž CTOS. Ano. Tak, děkuji, tohle jsem přesně potřeboval. A 1, 2, 3, 4, 5, 6, 2, 9, něco takovýho, ano. Tak, dobře. Každopádně, máme tady další část této mapy. Další část věže CTOS. Tak, sem potřebuju a tady si rovnou vezmu nějaký auto tentokrát nejspíš, protože... Prostě auto je auto. Takový mě zajímá, do jaký auta vlezeš. A očivně do žádný. Tak, nebudu poškozovat svůj majetek teď, když to auto už je moje. No jasně. Vylejzáš těmahle dveřma, tady si otevři ty druhý, logicky. Proč?
Prosím, zavři tyto dveře, tak. Tyjo, co tu máme? To je to nějaký Mustang, ne? Že to tak hrabe, tyjo. Tak, každopádně, pojedeme tady rovně a dojedeme nějakých těch pár metříků. Metříků, to je skoro kilometr. To je dálka, kilometr to běžně chodím pěšky. Dokonce i více kilometrů. Ani byste nevěřili, kolik toho tak za den nachodím, ale to je... Tak, každopádně. A ne... Tak, ještě kousek a už tam budem. Už bych to tady objížděl. Tak, každopádně, tady vystoupím. A půjdeme se podívat zase někam tady. Tohle vypadá velice, velice záludně. Aha, to je nějaký strejda, já jsem si říkal, co to tady je. Vážně. Nevím, co se tady kolem odemknu, ale... Ale já se sem potřebuji dostat sám lidi, takže... Mě spíš zajímalo, co je tohle. Tady se tady odemknul očividně dvě věci, jako. Tak, jsem vylez. A, to někomu... Jak se na tenhle balkon chodí? To jako musím vylézt oknem? Šikovnej. Tak jo, pro velkou oblibu stráž ještě jednou i dne, protože očividně jenom tebe může napadnout se skočit z balkónu. Často navštěvuje noční kluby, teďko asi nějakou chvilku nebudeš, ale tak to je nepodstatné. CTOS, vážně, proč? OK. Tohle chci rozhodně odemknout, sice nevím, co to odemykám, ale něco určitě ano. A tady dveře, výborně, dobrý den. Ano, tyhle ty skleněné věci hrozně miluju, protože když jsem tu hru hrál úplně poprvé, tak jsem je nikdy neviděl. Musel jsem to vždycky hrát na risk, ale tak to je spoustukrát jsem to spadnul ze střechy. Z nějakého důvodu jsem je neviděl, já jsem předtím ještě neměl takový počítač a měl jsem to fakt na špatný detaily a nebylo to fakt skoro vůbec vidět. Z nějakého důvodu. Ale tak to nevadí. Teďkon to vidět je, takže je to naprosto super. A ano, zvládli jsme to, otevřeli jsme další věž CTOS, což je naprosto, naprosto skvělý. A tady máme už poslední v této oblasti. A já myslím, že až ji uděláme, tak bychom to už mohli ukončit, protože už budeme mít z těch 20 minut natočených. A myslíte si, že umře? Ne, a jsme rovnou u auta, výborně. Dobrý den. Strejdo, buď to uhneš, nebo tě zničím. Uhneš, šikovný kluk. Tady je zločin. Ne, dneska jsem řekl, že nebudu plnit nic jiného než věže CTOS. Takže pojedem prostě jenom na věže CTOS. Tyjo, ty jsi troll, to byl troll prostě, chápete to? Já bych ho nepřejel. Kdyby neuskočil, ale on mi skočil přímo pod auto, to bych bral jako polehčující okolnost. Proto ty NPCčka jsou hrozný. Sorry lidi. Já jsem hrozně zlomyslná osoba, to je v tom. A jo, klidně tě hacknu. That's what we're wondering. I figured we'd bring in some of our sex toys and give him a little show. They'd let him in for sure. I don't know. Okay. If you've seen him go at it, they might call him a terrorist. No, this is $60, thank you. Ty za 200 babek podvádět takhle úřady. Ale tak upřímně řečeno, zrovna v USA bych to moc neskoušel teda. Tam jsou za to, jestli se mi platí docela velký sankce.
Dobře, tak zkusíme jinou stranu. Semafor, sorry lidi. Všichni máte zelenou. Já to dělám pro ně, vážně. Každý by chtěl přece zelenou, když zrovna přijedeš. OK. Ouch, vážně? Řekl bych, že takhle se zase úplně dostat neměl. A řekl bych, že je mi to úplně k ničemu, že jsem se dostal zrovna sem. Ouch. Chudák Aiden, tyjo, ten už nemá žádný kotníky, prostě chlapec. Jo. A hele, tady je kamera, výborně, tu zrovna potřebuju. A tady je další kamera, děkuji. Tohle takhle odemkneme. Tak, ano, a teď by se nám tady měli otevřít dvířka, no, otevřeli se nám dvířka, simsalabim, balamu, bimbo, bim, bam, bam. A kdo by to nevěděl, tak tohle to je říkanka z jedné dětské pohádky, kterou jsem hrozně jako dítě miloval. Ne, nechci ani ukryt gengu, to je sice taky hrozná sranda, ale dneska fakt ne. Hlavně protože už tenhle ten díl chci ukončit a ano, funguje to, dobrý den. Děkuji. Kde máme tu věž? Tady je. Zranitelná věž CTOS, děkuji, ano, já ji zraním, že ani nebude vědět, tyjo, začet toho loket. Tak. Každopádně, protože jsme si dneska odemkli celou jednu oblast a příště nás čeká další, tak já vám děkuji, že jste zlídili tohleto video. Pokud se vám tohleto video líbilo, tak se nezapomeňte kouknout na další video a já se na vás od toho videa taky budu hrozně moc těšit. Takže zatím ahoj, sayonara přátelé.